Ahoj a vítám vás u nového videa. Dnes mám pro vás něco naprosto fantastického a popravdě nemůžu ani uvěřit tomu, že je to konečně tady. Nebudu vám představovat žádný projekt nebo biznis. Ne, přátelé, tohle bude něco úplně jiného. Ale ještě než začneme, zpracování všech informací pro tohle video, PDF prezentace a webových stránek mi zabralo opravdu hodně času. Tak budu moc rád, když mě odměníte lajkem a taky odběrem tohoto kanálu. Je to pro mě motivace pro další tvorbu. Moc vám děkuji a rychle zpět k videu. Máte rádi film Matrix? Ano, tak tohle se vám bude líbit. V tomto videu se totiž budeme bavit o způsobu, jak se od tohoto systému velmi rychlým a sofistikovaným způsobem odstřihnout. Většina z vás má jistě menší nebo větší portfolio v kryptoměnách, nebo je součástí nějakého projektu, který vám kryptoměny generuje. Například Bitcoin, USDT, USDC a tak dále. Jenže dříve nebo později narazíte na problém, jak tyto peníze utratit nebo vybrat, aby vás neotravovali úřady a instituce, zkrátka jak se ke svým penězům dostat zcela anonymně. V dnešním světě je to docela problém, hlavně v Evropě, kde jsme sledovaní doslova na každém kroku a systém chce mít o našich transakcích naprostý přehled. Nevím jak vám, ale mně tohle vůbec nechutná. Mám rád svoje soukromí a anonymitu. Vy, kteří mě trochu znáte, tak vlastně víte, že už v Evropě dávno nejsem. Ale to je zase jiný příběh. Faktem ale je, že mi často píšete a ptáte se mě, Jardo, prosím tě, jak mám vybrat krypto, které jsem si vydělal, ale abych to nemusel řešit přes centralizované směnárny a následně moji banku. Jak ty peníze můžu utratit nebo fyzicky vybrat anonymně? Odpověď na vaše problémy je právě v tomto videu, tak se dívejte až do konce. Co byste řekli tomu, kdybych vám teď představil platební kartu, díky které byste si mohli anonymně nakoupit v obchodě, zaplatit na benzínce, objednat si něco na internetu, zaplatit v restauraci, nebo dokonce vybrat z bankomatu, a teď pozor, zcela anonymně. To znamená bez KYC. Ještě než začneme, bylo by asi fajn začít tím, co to KYC vlastně je. KYC znamená Know Your Customer. Poznej svého zákazníka. Je to pravidlo, které používají banky, burzy nebo finanční služby, aby si ověřili vaši totožnost. Musíte jim poslat třeba fotku občanky nebo pasu, nutností je i selfie, výpisy za elektřinu nebo plyn s vaší adresou a další. Je to otravné, že? Jak už jsem ale říkal, nemusíte se bát. Tohle se nás už týkat nebude. Nebudeme to už dál protahovat a tuto fantastickou kartu a celou společnost si konečně představíme. Bankus je decentralizovaná finanční platforma, která nabízí kryptodebetní kartu Visa. Je to technologická společnost zaměřená na decentralizované finance, DeFi. Jejímž hlavním cílem je překlenout propast mezi kryptoměnami a tradičním finančním světem, tedy fiatem. Stěžejním produktem platformy je kryptodebetní karta Visa, která je dostupná ve fyzické i virtuální podobě. Jejíž klíčovou vlastností je, že pro koncové uživatele nevyžaduje ověření identity, takzvané KYC. Uživatelé se mohou registrovat pouze pomocí e-mailu a uživatelského jména, což zajišťuje globální dostupnost a přístup k finančním službám i pro osoby v zemích s bankovními omezeními. Já do prezentace ještě rychle vstoupím, protože mě ještě napadl další okruh lidí, pro které by karta mohla být určená. Velmi často mi totiž píšou i lidi, kteří jsou třeba v exekuci, nebo mají jiný podobný problém. A i tady je karta velmi užitečná. Dlužníci jsou totiž systémem sledování úplně nejvíc. A taková karta jim může velmi usnadnit život. Ale zpět k recenzi. Společnost vedená CEO a spoluzakladatelem Alejandrem Castrem se opírá o více než 10leté zkušenosti v oblasti blockchainových technologií. Platforma Bankus nabízí uživatelům plnou kontrolu nad jejich prostředky prostřednictvím decentralizovaných peněženek. Kromě platební karty ekosystém zahrnuje další služby, jako je staking, tržiště s reálnými aktivy, RWA, půjčky kryté kryptoměnami a v budoucnu plánuje zavedení decentralizované autonomní organizace, takzvané DAO, řízené vlastním tokenem. Kdo je Bankus? Bankus je fintech společnost, která se definuje jako decentralizovaná finanční instituce. Sídlo má v Mexiku
a pobočky v Kolumbii, Kostarice, Španělsku a Dubaji. Společnost se zaměřuje na poskytování finančních technologií, fintech, přičemž klade důraz na zpřístupnění finančních služeb lidem, kteří nemají přístup k běžným bankám. Bankus zdůrazňuje, že není společnost typu MLM, ale technologickou firmou, která hledá partnery pro globální expanzi. Projekt Bankus je v provozu přibližně 2 roky a k 31. červenci tohoto roku evidoval už 42 000 uživatelů, což výrazně překonalo původní cíl 25 000 uživatelů pro konec roku. Vedení a zkušenosti. CEO a spoluzakladatelem je Alejandro Castro, který má se svým partnerem rozsáhlé zkušenosti v blockchainovém průmyslu od roku 2015. Jejich historie zahrnuje provozování jedné z největších společností na těžbu kryptoměn v Latinské Americe v roce 2015 se 14 000 stroji. Účast ve většině významných ICO v té době. V roce 2019 se jejich společnost stala první latinskoamerickou blockchainovou firmou, která vstoupila na kanadskou burzu cenných papírů. Založení kanceláře v Kolumbii, která se rozrostla na 325 zaměstnanců a zaměřuje se na disruptivní technologie jako AI, Metaverse, DeFi a tokenizaci reálných aktiv. Jedna z firem Alejandra Castra, SLM, spravuje cloudové služby pro společnosti Oracle a Microsoft v Latinské Americe. Mise a filozofie. Název Bankus je odvozen od Bank of Us, banka nás všech, což odráží základní filozofii společnosti. Demokratizovat finanční průmysl a poskytnout lidem skutečné příležitosti. Klíčové principy. Společnost se zaměřuje na projekty, které nejen generují zisk, ale mají i smysluplný účel. V případě Bankus je hlavním účelem řešení problému monetizace kryptoaktiv. Partnerství nikoli v zaměstnanci. Bankus aktivně hledá partnery, kteří pomohou s růstem komunity a odměňuje je sdílením významné části zisků. Dobře, tohle bylo představení společnosti jako takové a teď přejdeme k tématu, na které všichni netrpělivě čekáte. Klíčový produkt – kryptodebetní karta Bankus Visa. Hlavním produktem je debetní karta Visa, která umožňuje uživatelům utrácet své kryptoměny kdekoliv na světě. Hlavní vlastnosti a výhody. Žádné KYC pro uživatele. Pro registraci je vyžadován pouze e-mail a uživatelské jméno. To odstraňuje bariéry pro miliony lidí po celém světě. Globální dostupnost. Karta funguje ve více než 150 zemích, v jakémkoliv bankomatu nebo obchodním místě sítě Visa. Při výběru z bankomatu v zahraničí se prostředky automaticky převedou na místní měnu. Decentralizace a kontrola. Uživatel má 100% kontrolu nad svými prostředky. Bankus nemá přístup k penězům uživatelů v jejich peněženkách v aplikaci. Fyzická a virtuální karta. Uživatelé získají jak fyzickou kartu, doručenou na jejich adresu, tak virtuální kartu v aplikaci, kterou lze použít pro online platby nebo přidat do mobilních platebních systémů, například Apple Pay nebo Google Pay. Okamžité P2P platby. Uživatelé karet Bankus si mohou mezi sebou posílat prostředky okamžitě a bez poplatků, pouze s použitím e-mailové adresy. Porovnání typů karet. V nabídce jsou 2 druhy karet, plastová karta a kovová karta. Plastová karta stojí $35 plus $10 poštovné. Denní limit je $2500, maximální nabití $50 000. Žádné KYC požadavky a životnost 3 roky. Pak je tu ještě kovová karta, ta stojí $75 plus $10 poštovné. Denní limit není žádný. Maximální nabití je také $50 000, nejsou zde žádné KYC požadavky a životnost je stejně jako u plastové karty 3 roky. Obnovení u obou karet je po 3 letech zdarma při transakcích nad $500. Poplatková struktura. Platforma se vyznačuje jednoduchou a transparentní poplatkovou strukturou. Je tu jen jediný poplatek. 4% při každém nabití karty. Známe i pod výrazem top-up. Žádné další poplatky, to znamená,
žádné měsíční poplatky, žádné roční poplatky za údržbu, žádné poplatky za výběr z bankomatu ze strany Bankus, uživatel platí pouze poplatek provozovateli bankomatu. Žádné poplatky za platbu kartou v obchodech nebo online. Někteří z vás možná namítnou, že ta 4% za dobytí karty nejsou úplně málo, ale já vám velmi jednoduše vysvětlím, že je to naprosto v pořádku. Proč? Berte to jako poplatek za anonymitu. Nevím jak vy, ale pokud tu existuje firma, která mi něco takového poskytne za pouhá 4%, tak já jsem s tím naprosto v pohodě. Ale tohle ani zdaleka není všechno. Společnost se chce dostat mezi co nejvíc lidí a proto představila partnerský program, který vám může tento poplatek pokrýt a ještě vám slušně vydělat. Je to velmi jednoduché. My všichni, co jsme už zaregistrovaní, jsme prakticky partneři společnosti, což znamená, že se s námi Bankus bude dělit o část příjmů. To zní lákavě a docela fér, co myslíte? Funguje to následovně. Pokud jste s kartou spokojení a přivedete další podobně smýšlející partnery, firma vás za to odmění a poměrně štědře. Nemusíte se hned děsit, že když je tu zařazený MLM systém, že se hned jedná o Ponzi. To je samozřejmě nesmysl. Svůj vlastní odměňovací systém má například i druhá největší kryptoburza na světě Bybit, peněženka Base, Revolut a další. Karta Bankus zkrátka nabízí skvělou možnost, jak můžete anonymně utrácet a vybírat z bankomatu a kromě toho si můžete i trochu přivydělat. Nic, co by nenabízely i další firmy a aplikace. Ještě než se do rozboru odměňovacího systému pustíme, vrátíme se ještě na chvíli k cenám jednotlivých karet. Společnost Bankus upřednostňuje a zvýhodňuje nově příchozí uživatelé, kteří se zaregistrují pomocí registračního odkazu od jiného Bankus uživatele. Vysvětlím. Pokud se zaregistrujete přes moje webové stránky kliknutím na tohle tlačítko nebo použijete tento link, budete mít možnost si pořídit karty za tyto zvýhodněné ceny. Pokud se ale z nějakého důvodu přes nikoho registrovat nechcete, tak samozřejmě můžete. Půjdete na jejich oficiální web a kartu si můžete objednat tam. Ale je v tom malý háček. Na oficiálním webu společnosti najdete pouze kovovou kartu, ale ne za zvýhodněnou cenu $75, ale za dvojnásobek. To znamená $150. Tu nejlevnější plastovou kartu v nabídce nemají vůbec. Takto se Bankus snaží, aby jsme si navzájem pomáhali a podporovali se, jak je to jen možné. Je to jejich priorita. My sdílíme a šíříme jejich produkt do světa a oni nám to jako svým partnerům tímto způsobem oplácejí. A spokojení jsou všichni. Takže ještě jednou. Pokud chcete mít karty za zvýhodněné ceny, registrujte se přes můj web nebo použijte můj odkaz. Ušetříte 50% a pomůžeme si navzájem. Vy, kteří se mnou už spolupracujete z minulosti, víte, že k tomu ještě navíc dostanete můj 100% servis. Pokud pak budete potřebovat pomoc nebo poradit, stačí mi kdykoliv napsat. Myslím, že je vždycky dobré se mít v nouzi na koho obrátit. O to jsem tady a pomůžu moc rád. Já jsem kompletní informace o této společnosti a kartě zpracoval na svém webu. Hned v úvodu najdete PDF. Když na něj kliknete, můžete si ho prohlédnout a stáhnout. Není to žádná kopie originálního PDF. To mi přišlo nedostačující a příliš stručné. Takže jsem si vytvořil svoje vlastní. PDF obsahuje v klíčových bodech to nejzásadnější a nejdůležitější, co byste o aplikaci Bankus měli vědět. Kousek níž najdete prokliknutelné odkazy na sociální sítě, pokud byste mě chtěli kontaktovat. Pro ty, kteří se na můj web dostanou dříve, než k tomuto videu, je tu krátký souhrn, o čem Bankus vlastně je. Kousek níž najdete prezentaci ve formě videa, na kterou se právě teď díváte. A hned vedle je podrobný návod, kde vás provedu stažením a instalací aplikace, registrací, základním nastavením, prvním depozitem, objednáním karty a samozřejmě vás i celou apkou důkladně provedu. Tady jsou informace o kartách, tu už jsme probrali, ale ta nejdůležitější část je zde. Bavíme se o registračním tlačítku a odkazech. Jde totiž o to, že Bankus je aplikace. To znamená, že na počítači se zaregistrovat nemůžete. Ale to vůbec nevadí, protože já jsem své webové stránky přizpůsobil i na mobilní telefony. Takže když si moje webovky otevřete v jakémkoliv prohlížeči na svém mobilu,
tak tu veškeré informace, o kterých jsme mluvili, najdete ještě v přehlednější formě. Dal jsem si s tím opravdu hodně práce a myslím, že to vypadá fakt pěkně. Pointa, proč vám můj web na telefonu ukazuji, je ale ta, že když dojdete k sekci informace o kartách, tak právě zde najdete registrační tlačítko a nebo registrační odkaz ke skopírování. To znamená, že pokud se tedy pro registraci rozhodnete, tak na svém mobilním telefonu kliknete na tlačítko registrace a budete přesměrováni na další stránku, kde registraci dokončíte. Jak už jsem ale říkal, podrobný návod, jak to celé krok za krokem udělat, najdete v tomto videu s názvem Návod. OK, a teď se na ten odměňovací systém podíváme. Partnerský program a model příjmů. Bankus využívá tříúrovňový partnerský program k podpoře své globální expanze. Tento model je navržen tak, aby odměňoval komunitu za šíření produktu. Model je založen na dvou typech příjmů. Jednorázové provizi z prodeje karet, to vyjadřuje schéma, na které se právě díváte, a trvalém reziduálním příjmu z jejich používání. Na to se podrobně podíváme později. Cílem je motivovat partnery k budování aktivní uživatelské základny. Provize z prodeje karet. Celkem 35% z čisté ceny karty je distribuováno do sítě ve 3 úrovních. Jen takové základní vysvětlení. Pokud se někdo přes váš registrační odkaz zaregistruje, tak bude v první úrovni a vy z jeho nákupu budete mít 10%. To znamená, že když si koupí plastovou kartu za $35, tak vy získáte $3.50. A když si koupí kovovou kartu za $75, tak získáte $7.50. A pokud tento člověk z první úrovně taky zaregistruje někoho přes svůj vlastní registrační odkaz, tak tento člověk je pro vás v druhé úrovni. A když on provede nákup karty, tak vy z toho nákupu budete mít 15%. Z plastové karty to bude $5.25 a z kovové karty $11.25. A když tento člověk z druhé úrovně taky někoho zaregistruje přes svůj registrační odkaz, tak ten někdo bude ve vaší síti v úrovni číslo 3. A vy z jeho nákupu budete mít 10%. $3,5 z plastové karty nebo $7,5 z kovové karty. Všimněte si, že nejvyšší provize jsou až v druhé úrovni. Společnost Bankus se nás partnery snaží motivovat, abychom budovali sítě do větší hloubky a každého, kdo se zaregistruje, motivovali, aby udělal to samé. Tomu se říká duplikace. Pokud tohle pochopí každý, kdo se pod vás zaregistruje, budete se divit, jakou sílu tento systém má. Pak tu máme zbytkový příjem z poplatků za nabití. Tohle je klíčová složka kompenzačního plánu, která zajišťuje dlouhodobý pasivní příjem. Z každého 4% poplatku za nabití je 1% distribuováno zpět do sítě na 3 úrovních. Já myslím, že ty úrovně už vysvětlovat nemusím. Je to stejné jako v předchozím příkladu. Vy někoho přivedete přes svůj odkaz, to je úroveň 1. On někoho přivede přes svůj odkaz, to je úroveň 2. No a když někdo z úrovně 2 taky někoho přivede, tak ten bude v úrovni 3. A pokud máte partnery v každé úrovni, tak pokaždé, když si oni nabijí kartu, to znamená, že si tam reálně doplní prostředky na útratu nebo na vybrání z bankomatu, tak vy z tohoto nabití budete mít tyto drobné provize. Vše vyjádřeno v procentech. Tento model zajišťuje konzistentní příjem, dokud uživatelé ve struktuře aktivně používají a dobíjejí své karty. Okamžité a automatické vyplácení. Díky využití smart kontraktů jsou veškeré provize, jak z prodeje karet, tak z poplatků za nabití, vypláceným partnerům okamžitě a v reálném čase do jejich peněženky v aplikaci Bankus. Partneři nemusí čekat na manuální schválení nebo periodické výplaty. Technologie, bezpečnost a regulace. Blockchain a smart kontrakty. Celý systém odměn a transakcí je postaven na blockchainu, což zajišťuje transparentnost, bezpečnost a automatizaci. Decentralizované peněženky. Každý uživatel má v aplikaci Bankus svou vlastní unikátní decentralizovanou peněženku. Bankus nemá centralizovanou peněženku a nemůže tak disponovat prostředky uživatelů. Podporované sítě. Pro vklady v USDT jsou podporované sítě TRC20, ERC20 a BEP20. Dále je podporováno USDC přes síť ERC20.
zejména kvůli regulacím v Evropě. Směnný most. Pro převod kryptoměn na fiat využívá Bankus regulovanou směnárnu Kryptolat. Samozřejmě nejsme na divokém západě a nemůžeme si dělat úplně, co chceme. Karta je sice anonymní a bez KYC, ale pokud by snad někdo chtěl tyto karty zneužít ke kriminální nebo jiné nezákonné činnosti, jsou tu aplikované jisté bezpečnostní prvky. Majitel společnosti rozhodně není blázen a pojistil si to tak, aby bylo všechno v rámci zákona. Bezpečnostní opatření. Společnost spolupracuje s firmou Genesis, která provádí forenzní analýzu transakcí, aby identifikovala a zablokovala prostředky z kompromitovaných nebo rizikových peněženek a předešla tak praní špinavých peněz. Fyzické monitorovací centrum. Bankus buduje monitorovací místnost, takzvaný panic room, s nepřetržitým dohledem nad transakcemi, která umožňuje okamžitě zmrazit systém v případě podezřelé aktivity. Audit smart kontraktů. Společnost plánuje nechat auditovat své smart kontrakty přední firmou v oboru Certic. Přístup k regulaci a KYC. Bankus zvolil strategii, která kombinuje dodržování regulací na korporátní úrovni s anonymitou pro koncového uživatele. Žádné KYC pro uživatele. To je umožněno tím, že Bankus neprovádí fiat transakce přímo s uživateli. Korporátní regulace. Samotné společnosti Bankus a Kryptolat prošly přísným procesem KYC a jsou držiteli několika licencí, včetně fintech licence v Mexiku. Mexiko je považováno za lídra v Latinské Americe v oblasti fintech regulací. Licence VASP, Virtual Asset Service Provider, pro Evropu. Licence pro převod peněz v USA, Mexiku a Evropě. Smlouva s Visa. Bankus má přímou smlouvu s Visa, což vyžaduje vysokou úroveň dodržování předpisů a regulací. Další služby a budoucí směřování. Karta Bankus je popisována jako špička ledovce celého ekosystému. Aktuální nabídka služeb. Staking. Uživatelé mohou stakeovat stablecoiny, například USDT, nebo token Bankus na období 3, 6, 9 nebo 12 měsíců za účelem získání odměn. Tržiště RWA, Real World Assets. Platforma nabízí přístup k tokenizovaným reálným aktivům, jako jsou tokeny kryté zlatem nebo projekty typu Avocado Coin. Půjčky kryté kryptoměnami. Možnost získat půjčku s využitím kryptoměn jako zástavy. Investice do tradingu. Bankus využívá algoritmy, AI a kvantové výpočty pro obchodování na trzích Forex, zlata a kryptoměn, přičemž prostředky jsou uloženy u auditovaných brokerů. Token Bankus. Společnost vytvořila 300 milionů tokenů na síti BSC. Token je navržen jako Real World Asset. Jehož hodnota je podložena počtem uživatelů a zisky společnosti. Decentralizovaná autonomní organizace DAO. Dlouhodobým cílem je přeměnit Bankus na DAO, kde každý držitel tokenů bude mít hlasovací právo a bude se moci podílet na rozhodování o směřování společnosti. Vedení plánuje vzdát se vlastnictví smart kontraktů, aby byl projekt plně decentralizovaný a řízený komunitou. Co říct závěrem? Sami jste asi pochopili, že Bankus se neprofiluje jako MLM společnost, ale jako technologický partner, který kromě jiného nabízí i partnerský program. Tento program odměňuje partnery nejen za prodej karet, ale především poskytuje trvalý pasivní příjem z poplatků za každé nabití karty v jejich síti, přičemž veškeré provize jsou vypláceny okamžitě a v reálném čase. Přátelé, používejte kartu, kde to jenom půjde. Plaťte v supermarketech za nedělní nákup, běžte s rodinou na večeři, kupte dárek někomu, koho máte rádi, zaliďte si na dovolenou, vybírejte z bankomatu kdykoliv po světě a pokud jste s kartou spokojeni, oslovte rodinu, kamarády, známé nebo kolegy z práce, přiveďte je do společnosti, aby se i oni stali partnery stejně jako vy a firma vás za to odmění. Je to skvělý způsob, jak dostat ta 4% za nabití karty zpět a pokud se nad tím zamyslíte, tak když se vám podaří vytvořit opravdu masivní síť, tak vám vaše práce nejen tento poplatek úplně vymaže,
ale ještě navíc vám vytvoří stabilní pasivní příjem. Co víc si můžete přát. A nezapomínejte taky na to, že transakce mezi účty jsou úplně zdarma. Takže komukoliv z rodiny nebo třeba partnerovi můžete poslat peníze, když bude potřebovat. A to bez jakéhokoliv poplatku. Převody mezi uživateli jsou instantní. To znamená, že se vám připíšou okamžitě. A co je nejdůležitější, nikdo vás nebude sledovat a nikdo se vám nebude dívat přes rameno. To je to největší kouzlo decentralizace. Mějte se.